Už to je, teď. Patama jablíčko. To je seriálu. A je to. No, všechno máme pozbíraný. Ale ještě to jedno jabko mě tam pořád sere, hej. Čum na něho, vidíš ho? Tam. Přesně. Jo, vidím. To je hezký. Seru ti na něj. Ale já ne. Hajzle. Pomoc. Ještě musíme uklidit bedny, pojď sem. A on brečí, donesu mu jedno. Na, tady máš, s červíkem. Seru ti na červíka. Jo, tak já si ho nechám. Jo, nech. Máš nedostatek masa v sobě, já vím. No, tady máš žebřík. Já se přistavím, i když po té vodce nevím. No jo, si ho podrž sám radši. Ale ne, budu ti navigovat, jo? Jo, naviguju. Naviguju, ale, už tam budeš, už to máš skoro. No nevím. No to jsi mi pomohl, vole. Tady máš bednu. Tak to tak k sobě dáme, trochu toto vyžák, ne? No možná. Jo, chápu. Tak mi to vysvětli, protože já jsem to nepochopil. Jo, uděláme schody. Aha, dobře. Dělám to podle tebe. Já podle tebe, debile. To je divný, protože já nevím jak. Jo, ale skládal jsi to první. Jo, si jsem vylezu sám, už jsem tady, vidíš, jak jsem rychlej. Teď budu skákat. A teď, do prdele. Teď skočím znova. Jo, ještě jednou, to půjde. Jo, skoro. Jo, do prdele. Tyhle jablíčka nechci. Nemůžu se na ně dívat. Mrknu. To je debil moje bedny, já jsem je ukradl z práce. Seru ti na bedny. Já ti dám seru ti na bedny. Furt chceš jablko? Jo, chci ho. Čum, hele, budu střílet, vole. No možná ne. No, stolíčka, no. A to je moje. Jedna. Dneska. Jo. A počkej, já tam vlezu. Přišla mě sračka. No, jenže aby se mi na kokota nějaký koz nepostavil. Jo. Nečum. Já nečumím. Já hledám jablko. Tak počkej, já skočím, jak to dopadne. Do prdele. Do prdele, kousačka. Za tebou. Bolí mě sebe hlava. Jdu si dát aspirin. Jo. A chci to jabko. Aspirin nemáme, jo? Kdyby něco. Hovado. Máš zapalit komentáře, máš? No, si hraješ na Indiana Jonese, jo? Indiana Jones, ale Robin Hood, ne? Vinetu. Vedle. Co to meleš? Vedle. No to už jsem slyšel. Řekni mi ještě něco, co nevím. Hodně vedle. Jo, to vím. Trefa do červeného, do prdele. Bacha. Tam má muchy, ne? Bacha. Tradeový vosy. Zdrej. Jo, zdrhám. Ty jsou ty děvky. Vezme. Ne, nevylezem. Já se kouknu, počkej, kouknu. Počkej. Jo, je to v pohodě, dobrý. Zdráme. Zpátky. To jsou svině. Už jsou pryč? Ještě ne. Jo, drž hubu radši a koukni se. Ty běž první. No tak já jdu, no. Armageddon? Ne. Patamad, ne? No, asi jo. Tak jo. Ty jsi špát nebo mat? Já jsem asi mat. Jo, a ty jdeš hlíd? Ne. Já jdu střílet. Jo. Naviguj mě, debile. Naviguju, takže. Já nevím, doleva zkus, doprava. Jak chceš, no. No, pál. To říkám já. Ještě ne. Až teď, pál. Mrt. Vedle, to vidím. No, neumíš střílet, jsem lepší, pust mě k tomu. Nasrad, naviguj.
Jo, tak dobře. Doprava, pál. Pálím. Zdar. Au. Vedle, moc vedle. O, do prdele. Jo, to bude dobrý. Do prdele. Co to bylo? Co to bylo? Ty jsi mi rozbil okno. A to je moje okno a moje chata. Vypadni z mé chaty. Jeden pokojík je z toho můj. Tam mrdám své děvky. Popadni tu. Jo, už běžím. Hele, jak skáču, vole, šebrle, čumhej. Šebrle už skončil, debile. No a co? Skončíš na berle. No a co? A čum, hele. Už ho skoro mám. Už A běhej nahoru. Jo, hele, a už se Nemůžu se na něj držím. dívat, nemůžu se na něj dívat, nemůžu. Ježíš, drž hubu a něco přines. Skončil na větví. No, pustce. No, se zase posral, ne? Přines něco. No, po babičce. A co po babičce? Nevidím nic. Postel. Já jsem Jo, se na ní namaskoval. padám. No, slez, vole. Teďka radši nějak vykoumáme, jak odděláme to jablíčko. Už mi na tom stromě docela taky dosere. Jo, dobře, mě už taky sere, protože já bych ho rád sežral. No, 3, 2, 1. hop. Jo, hop. Mám ho. Hop. Jo. O což ho budu mít první? No, to nevím, jsi vyšší hajtle. Skoro. Hop. A máš ho. Mám ho, vole. Já jsem to věděl. Jseš prdelí, co? Ne. Ne, nejsem, ale jsi mrtvej? Ne, vole. A ty? Polovičně, no. Akorát, že z tebe bolí prdel. A máš to jabko. Aspoň, že jsem přistál na měkký. Dej mi ho, hajtle. Nedám, moje. Vole, nežebrej, čuráku. Jo. Už je konec.